se ten talínský rybník nahání, dosahá voděnka k samému kraji. Dosahuje, cestičku zaplavuje, dosahuje, cestičku zaplavuje. Vidí ty, cestičko, vidí z vody ven, kudy jsem chodíval s mým kamarádem. Chodíval ve dne v noci pro tvoje modré oči. Chodíval ve dne v noci pro tvoje modré oči. Krásné dobré odpoledne, májové, trošku propršené. Vítáme vás tady na našem novém netradičním místě, Písníku. Nevím, jestli někdo to zná pod jiným názvem, my to tady známe pod tímto. Tak, my bychom vás chtěli přivítat jménem ochotníků na lidověnkách. Je to takový nápad, jak dětem připomenout lidové písničky. Malinko je třeba i naučit, nebo když už je budou znát, tak aby si s námi zaspívali, strávili pěkné, příjemné odpoledne. Máme pro děti taky připravené nějaké hry a soutěže, takže to až úplně na závěr. A teďka teda jsme vám zaspívali celou tu písničku, už se ten talínský rybník nahání. A za malý okamžik nám ty nejmladší naši herci ten příběh o tom talínském rybníku zahrají. Budou vás tím vlastně učit i tu písničku, děti, tak dobře poslouchejte. Dva kluci, rybáři, byli to dobrý kamarádi, šli pěkně vylovovat rybník talínský. A ještě se zeptám, talínský rybník, kde pak to asi tak může být? Ví to někdo? Že by na jihu Čech? Ano, talínský rybník patří těm jižním rybníkům u nás v Čechách. A tamhle náš Kuba s Marťou, to jsou naši herci, ty budou hrát ty naše dva dobrý kamarády a oni vás naučí tu písničku. Tak jim budeme držet pěstě, aby se jim to povedlo. A ještě na ně prozradím, že ty písničce se jim líbí děvče. Anna Marie Stálína. Nám zase zahraje táme Zuzanka Vláhová. Takže i ty budeme držet pěstě a všem našim muzikantům, ráda bych tady představila holky, Vendulku Magdu Jenkovou a naši flétnistku Verču Bláhovou, která nám tady bude ještě doprovázet nám krásně tu písničku flétničkou. Tak a náš sbor Prinča Fantová, Natálka Kinclová, Ola Fantová, já, Radka Laštovičková, Anička Laštovičková, Magda Jenková a Magda Niltová. Tak. Ještě než to dáme prostor herců, tak se vás zeptám, děti, jestli jste četli ve zpravodaji a jestli jste četli plakáty, tak tam bylo napsáno, že byste si měli přinést obrázek. Obrázek a to takový, co vás první napadne, když se vysloví název písničky, když se ten talínský rybník nahání. Má tady někdo obrázek? Nikdo doma neměl čas malovat? To vůbec nevadí, to nevadí. Tak třeba příště, když přijdete za 14 dní, by měla být zase další jiná písnička, já to prozradím, bude to na tom Pražském mostě. Takže když nebude opravdu hodně pršet, aby jsme se tady zase mohli sejít za 14 dní. Tak, a my už dáme prostor našim nejmladším hercům. Takže já poprosím kluci nahlas, ať vás slyší, a vy dávajte pozor, budou vás učit i tu písničku toho. Včera jsme lezli Bobský rybník, to jsme ho vidět. No to není nic proti tomu talínskému, to když jsem se tam koupal v ledě, to byly takovýhle ryby. Kubo, nebudeš ty rybář? A to by ti ho byl. To nevadí, to jde v rozbotaci.
Martina, to je hezké děvče. Mně se také líbí. Tak počkej, to by se taky líbí? Když ona má tak krásné vlasy a ty jí modré oči. No, ona mě úplně inspiruje, abych hrál, jak se hrál. Už se ten tálenský rybník nahání. Dosahá vodinka k samému kraji. Dosahuje, cestičku zaplavuje. To bude hit, Martine, ale není tam nic o Aničce Stálina. Máš pravdu. A teď si to dáme ještě jednou. Co vy na to, kluci? První slovo. Tam. Už se ten tálinský rybník nahání, dosahá voděnka k samému kraji. Dosahuje, cestičku zaplavuje. Dosahuje, cestičku zaplavuje. No, Martine, to bude hit. Ale není tam nic o Aničce Stálina, která nás na to přivedla. Máš pravdu. Vidí ty, cestičko, vyjdi z vody ven. Kudy jsem chodíval s mým kamarádem. Chodíval ve dne v noci pro tvoje modré oči. Tak a teď si to dáme ještě jednou. A všichni. Všichni a obě dvě sloky. Se ten tálinský rybník nahání, dosahá voděnka k samému kraji. Dosahuje, cestičku zaplavuje. Dosahuje, cestičku zaplavuje. Vidí cestičko, vidí z vody ven, kudy jsem chodíval s mým kamarádem. Chodíval ve dne v noci pro tvoje modré oči. Chodíval ve dne v noci pro tvoje modré oči. Tak. A víte, jak ten příběh dopadl? Anička Stálina asi pletla ten svůj věneček. Kluci rybáři moc nezajímali, ta si vzala tam nějakýho Frantíka z vedlejší vesnice. Takže kluci bohužel ani jeden nedostal Aničku Stálina, ale díky ty Aničce a dobrým kamarádům rybářům vznikla alespoň tato písnička. A řeknu vám, že ta písnička je téměř 200 let stará. Takže to si myslím, že je pěkně stará babička písnička, že? Tak, já děkuju klukům, děkuju Zuzance. A teď se vás, děti, zeptám. Stačilo vám to takhle? Myslíte, že byste už zvládli zaspívat tuhletu písničku? Naučili vás to, kluci, nebo si to dáme ještě jednou? Co? Dokázali byste to zaspívat sami? Co kdybyste šli k nám? Nechcete jít k nám? Tady k čeličkům? Chcete? Děláme tady hromadný velký sbor? Pojďte.
Pojďte k nám, kluci si chodí trošku to sníh, aby nám děti nekopejte. A jestli je někdo vážnej z dětí, tak pojďte, a my si to zkusíme zaspívat s vámi. Se všema, pojďte. Tak kdo pak je odvážnej? Kdo pak jde s námi za ruku, Aničko, za ruku? Tak, pojďte si to s námi zaspívat. A dospělí, jestli to odváží, můžou taky. Ne, tak já Tak, pojďte k nám. Máme tady výborný zpěvačky a zpěváky. Tak, ještě někdo se chce přidat? Ono tady je to zase tak jako líp slyšet, tak se to tady líp naučíme. Tak. Seventalínskej rybník nahání, dosahá voděka k samému králi. Dosahuje, cestičku zaplavuje. Dosahuje, cestičku zaplavuje. Vítky cestičkovi zalíbe, kudy jsem chodíval s mým kamarádem. Chodíval vedle v noci pro tvoje modré oči. Chodíval vedle v noci pro tvoje modré oči. Já vám chci obrázek a ta písnička tam bude napsaná, takže kdyby náhodou jste zapomněli, mamka s taťkou už si to taky nespomněli na tu písničku, tak to dostanete s sebou domů. Obrázek si budete moct vybarvit a abyste neodešli jen tak s prázdnou, tak máte rádi bonbonky? Sladkosti? Já si myslím, já tak. Tak, jsou tady pro vás připraveny 2 soutěže, ale budete muset asi s rodičema, protože první soutěž je lovení rybiček. Tamhle vidíte tu modrou plachtu, to je jako voda. A tam jsou rybičky, mají na sobě takové háčky. Kluci rybáři Marťa s Kubou vám tamhle půjčí pruty. A vy se budete snažit tu rybičku aspoň jednu na ten háček vylovit. A když se vám to povede, tak s tou rybičkou přijdete za tamhle vendůlkou a ta vám tu rybičku vymění za sladkou. To je první soutěž. Kdyby tam byla velká fronta, což nebude, dneska nás tady není tolika, tak tady máme ještě druhou soutěž. Tady bude takový stoleček a na tom stolečku budou papíry. A já se zeptám, umí někdo skládat lodičku z papíru? Opravdu? Teda, tak to je výborný. Kdo by náhodou si na to nevzpomněl, tak tady budeme mít šikovné pomocnice, který rádi poradí a pomůžou. A tu lodičku, až budete mít složenou, můžete si vybarvit, vzít domů, ale za to, že se vám to hezky povede, tak dostanete taky bombónek nebo něco sladkého, ano? Tak jdeme soutěžit? Jdeme, pojďte, jdeme na to. Tak, Natálka rozdá obrázky, my tady rozložíme stoleček. Jo? Počkej. Pára, Madlí, Vení, myslíš, že by mohli ještě hrát Jirku nebo ne? Jiřo. Aby to bylo asi víc co jiný. To je budu rozdávat. Tady ten ještě není. Je to těžké. Vám tady nepopadejte? Nám do vody.
Máš? Jo, stačí. Jsem ani nevěděla, že jsi takhle nadaný. Bude asi kapčík? Tam perháček, co tam má upasníky. No jo, skoro. Mami! Dáš vám lodku? Ještě jeden? Jo. Ty chceš taky? Podívej, tam ještě. Jdeme zkusit tu lodičku složit. Lodičku! Hele, ty jsi lovila, podívej, tady máš rybáře vedle sebe. Já jsem rybař. No tak tady je rybář, tak komu dej rybu? Ne, tam, tady ty holčičce, ona ti za to dá bombu. Mami, tak ty taky něco dělá. Pojď. Já jsem u tebe. Ty řekneš. Počkej, já ti pomůžu. Pojď, nebo na kapra tady. Nižší? Naša mi. No, už jsme si ji odebrali. Něco mrčuje. Je to ty holčičce. Počkej. Tak teď se za to Tak co? Je to velký, vy? tak co? Vlastně to... Mami, můžu taky? To je moc. Ale nevládá to určitě. No zkusím nějakou velkou. A tohle je pěkná. Ne. Kdo bude chtít, jestli na hodinu. Ale zase, jestli si to budou malovat a bude to hezký, tak si to měli. Ty, já to skoro mám. Ty rybář ukáže, že jo? No. Ty vždycky skoro mám. Ty ryby hezky. No to fakt? Ty dobrý, ty jsi ráda. Protože
Thank you.